Ahojky, já vás vítám u mého dnešního videa. Dneska jsem se rozhodla odpovědět na pár otázek, které mi kladete. Ať už přes naši e-mailovou adresu, anebo tady v salonu přímo, když vám vyprávím o mém záměru a o mém projektu. První otázkou je, proč jste se rozhodla založit neziskový spolek na podporu postižených dětí? Víceméně jednoduchá odpověď. Už odmala jsem se setkávala s postiženými dětmi a v mé profesi kadeřnice se s touto problematikou setkávám i nadále. Ať už je to s vyprávěním mých klientů, anebo napřímo, když mi přijde nějaké dítě na stříhání, které má zdravotní postižení. A proto jsem se rozhodla, že bych ráda podpořila děti s tímto postižením, protože já mám zaplať pánbůh dvě zdravé ruce a dvě zdravé nohy a můžu víceméně vydělat, kolik potřebuju a můžu se starat sama o sebe. Ale tyto děti se o sebe sami nikdy nebudou moci postarat natolik, aby byly kompletně nezávislými. A já jsem se rozhodla, že se pokusím jejich život ulehčit tím, že budu získávat finanční prostředky na podporu a nákup technických pomůcek, které těmto dětem pomůžou být alespoň trochu nezávislejšími a samostatnějšími. Další otázkou je, proč se spolek jmenuje právě Projekt Marionette. Projekt Marionette mě napadl z toho důvodu, že ty nejhůře postižené děti s kombinovaným postižením jsou ve své podstatě bohužel takovými marionetami. K dosažení svých cílů potřebují vždy pomoc někoho druhého. Někoho, kdo jim dopomůže tyto cíle dosáhnout a nějakým způsobem je podpoří na jejich cestě. A naším cílem je získávání finančních prostředků na nákup speciálních technických pomůcek, které těmto dětem na této cestě pomůžou a podpoří jejich snažení. Proč vás napadlo uspořádat právě kadeřnickou show? Jednoduchá odpověď, protože jsem kadeřnice a co umím dělat nejlépe? Vytvářet účesy, což dokazují i má ocenění v kadeřnických soutěžích. Ale nejen to. Za těch 25 let mé profese jsem si uvědomila, že neměním jenom účesy mých klientů, ale měním i jejich pocity, náladu a mnohdy i sebevědomí. Vím, že krásným účesem nedokážu spasit svět. To je jasné. Ale myšlenkou, která za ním stojí, se o to mohu alespoň pokusit. A když se ke mně přidají také mý přátelé a kolegové z celého světa, tak si myslím, že je to víceméně hotová věc a tato myšlenka se musí podařit a náš projekt bude úspěšný. A proto se přijďte podívat 2.2.2020 do Top Hotelu Praha na naší první mezinárodní charitativní kadeřnickou show, protože to bude prostě úžasné. Otázka číslo 4. Jak mohu přispět vašemu neziskovému spolku? Našemu neziskovému spolku můžete přispět několika způsoby. Ať už na náš transparentní účet, nebo přes PayPal, a nebo přes darujme.cz. Všechny možnosti najdete na www.projektmarionette.com a tam si můžete zvolit z možností, která se vám nejvíce zamlouvá. Náš účet jsme založili transparentní z toho důvodu, že chceme všem lidem dokázat, že nejsme někdo, kdo se chce na úkor postižených dětí obohacovat. Veškeré příspěvky, které nám posíláte, jdou opravdu na nákup technických pomůcek a ostatní věci, jako je naše kancelář nebo naše cesty, si hradíme pouze a jenom ze svého. A dostáváme se k naší poslední otázce, otázce číslo 5. Kde si mohu zakoupit vstupenky na vaší první mezinárodní charitativní kadeřnickou show? Vstupenky si můžete zakoupit na našich webových stránkách www.projektmarionette.com. Ať už přímo na titulní stránce, kde máte tlačítko Koupit vstupenku,
A nebo v sekci show klikněte na obrázek a můžete si rovnou zakoupit vstupenku. A já se na vás budu moc těšit 2.2.2020 v Top Hotelu Praha. Společně se svými kolegy vám představíme úžasnou dechberoucí kadeřnickou show na podporu postižených dětí a dětí s kombinovaným postižením. Mějte se krásně a uvidíme se u našeho dalšího videa. Nezapomeňte dát like našemu videu a stisknout zvoneček, který se nachází tady dole pode mnou, abyste měli vždy informace o veškerých videích, které budeme postovat. Mějte se krásně, vaše Dana Tyvesen.